Ahoj, lidé dobří. Je 30. dubna. A jak známo, to je svátek všech čarodějnic. A my jsme si vyjeli do jedné z vedlejších vesnic ten svátek oslavit. Žádný nádrž. Čmoudík už čmoudíkuje přes vodu. Tam mají u laviček malinký ohýnek. To asi nevidíte. No, tady. Vidíte? Už se blížíme k té hlavní vatře. Tamhle malá vatra. Tady velká vatra, jak to krásně voní. Já to mám ráda. Takhle, když to hoří tu vůni hořecího dřeva. Dobrý den. Já se šinu po malonku. Tady jsme u té vatry. Máme nachystaný navadné dřevo. Nasekaný třísky. Špalíky. Parádní vatřička. Kde já mám ty moje mladí? Teď je to svůj problém. A teď! Pojď zpátky! Čup! Já volím se tebe! Zpátky! Tady další malý vatřičky. Další vatřičky. No a já jdu hledat ty moje malé. Zeninky, velikánské pořádky, tady tam mají kebab. To tady mají butiky. Našla jsem si místečko na lavičce u stolu. Krásně vidím. Pane nádherné.
Tak a závěr čarodějnické oslavy doma, pěkně u vlastního ohníčku, buřtičky, bramborky a budeme si debužírovat pěkně v klidku doma. Měli jsme hlad, jeli jsme domů. Jo, měli jsme hlad, jeli jsme domů, ano. Au.